Braňo, máte za sebou první trénink na ledě, tak jak jste se cítili, jak je to bylo? Tak ty prvé tréninky jsou vždy těžké, máme novou výstroj, nové korčule, tak třeba toho odzkoušet, nech to trochu zmekne a žádná sranda. Jaká byla náplň toho prvního tréninku? Tak hlavně to, aby jsme si vlastně dali ty nové korčule a všetko vyskúšali, si to trošku omakali a tak sklzli sa, nějaký ten power skating tam byl a potom už jsme prešli do té kombinácie, ale to ještě vlastně, aj ten lád ještě nie je taky dobrý, tak to bylo horší trošku. Výstroj bolela, ještě pořád je tvrdá, nebo jak to vypadá? Tak ty korčule, jako jsem spomínal, no ty vždy trošku bolia nohy z toho, ale tak člověk si zvykne. Jaké to bylo zase po dlouhé době se všema klukama být na ledě? Na to jsem se těšil a jsem rád, že už vlastně, že to začalo. A je to jiné, keď takto člověk je v partii, si tam zavtipkujeme a určitě je to super, že jsme zpět. Jaký je ten teďka plán těch prvních tréninků na ledě, co všechno vás čeká, třeba i nějaká suchá bude? Každý rok vlastně ty prvé týdny jsou těžké, jde se na led, hned potom aj suchá. Myslím, že aj dvojfázovo dalšího týdne budou tréninky a tak žádná sranda, musíme makať. Poznal si třeba všechny hráče v kabině nebo ještě někdo, koho nezná, že musí se s ním lépe poznat? Ne, tak já jsem vlastně přišel aj na soustředění a nějaké zrazy, čo tu cez leto, tak už chalanou poznám a je dobré, že jsem zpět s nimi.